Hostkou dnešného Na rovinu je podpredsednička Európskej komisie pre hodnoty, transparentnosť a právny štát, pani Věra Jourová. Vítajte v relácii Na rovinu. Dobrý den a děkuji vám za váš zájem. Pani Jourová, ako sa Európska komisia aktuálne pozerá na dianie na Slovensku ohľadom trestného zákona? Když nejdřív vysvětlím, co je úkolem komise, že komise nemá vydávat politické deklarace, ale má se soustředovat na soulad práva členské zemi a evropských pravidel, tak tady musím říct, že se díváme zejména na reformu trestního práva na Slovensku s velkými obavami, protože máme dodržovat taková pravidla, aby trestní právo reagovalo na korupci, na podvody, na kriminalitu, která se může podepsat na evropských penězích. A to jsou věci, na které my se soustředujeme a kdy vlastně analyzujeme zákony v členských státech, nejenom na Slovensku, z toho pohledu, jestli jsou v souladu s těmi evropskými pravidly. No a tu vnímám, že Európska komisia poslala slovenskej vláde nejaké pripomienky. Vláda tvrdí, že tie pripomienky boli zapracované práve s ohľadom na to, čo ste spomenuli, európske peniaze a tak ďalej. Opozícia naša slovenská tvrdí naopak, že teda nie všetky tie pripomienky boli zapracované, že Európska komisia posielala Slovensku listy ešte v deň schváľovania toho zákona, že teda to nie je dostatočné. Tak ako to je? Viete to vyjasniť? Já myslím, že už jenom ten fakt, že jsme měli potřebu poslat další dopis, dokazuje, že na naší straně nebyla tak úplně velká spokojenost s tím, jak nakonec ten návrh vypadal. Abych byla fér, musím říct, že pan premiér Fico a pan ministr Kaliňák a pan ministr Susko byli v Bruselu na konzultacích s mým kolegou Didierem Reindersem. Ty konzultace proběhly, pak byl navržen ten nový zákon a musím říct, že jsme museli znova reagovat vlastně potom tím druhým dopisem a to zejména na ten proces, který vedl ke schvalování takhle významné legislativy. Protože my vždycky rádi vidíme, když právě justiční zákony jsou schvalovány po velice pečlivé konzultaci a veřejné diskuzi s experty, protože zkrátka justiční zákony a trestní zákon zvlášť, to jsou přece zákony, které mají velmi úzkou vazbu na princip právního státu. To jsou zákony, které by měly přežít každé další volby. To jsou zákony, kde by se ta ruka politika neměla za stolik jaksi obtisknout, ale kde by se měl právě držet ten princip, který je univerzální, který je nad politikou. Pro nás ten proces na Slovensku byl příliš krátký, příliš překotný a výsledek zároveň dává najevo, že by právě ty trestné činy, které by byly namířeny proti penězům evropských daňových poplatníků, by mohly být jaksi slaběji stíhány a slaběji, jaksi by se na ně reagovalo. Ten aktuálny vývoj je taký, že Ústavný súd slovenský pozastavil účinnosť časti tohto zákona. Teda to neznamená zrušenie alebo automaticky neústavnosť, ale len, že do budúcna sa bude posudzovať tá možná neústavnosť alebo nesúlad z ústavy a dovtedy je účinnosť pozastavená. Ale zároveň Ústavný súd neochránil úrad špeciálnej prokuratúry, ktorý vlastne stíhal tých politických nominantov, stíha korupciu na Slovensku, stíha tie najzávažnejšie trestné činy. Ten úrad bude zrušený, už takmer s určitosťou od 20. marca zanikne. Ako vnímáte tento fakt? Já jsem to velmi sledovala, protože pro nás je důležitý ten moment, kdy bychom měli vydat stanovisko k takovému zákonu a ten nastává, když ten legislativní proces na straně státu doběhne, což probíhá teď na Slovensku na různých úrovních. Bylo zajímavé, že na rozhodnutí Ústavního soudu reagovali s potěšením vlastně obě strany. Pan Fico řekl, že je vítězstvím, že špeciální prokuratura bude zrušená.
Takže je zřejmé, že mu šlo o tu instituci a zřejmě i o ty lidi, kteří tam pracují. Zároveň od opozice jsme slyšeli, a vlastně i trošku to souznělo s vyjádřením paní prezidentky Čaputové, že je dobře, že jsou zrušeny právě ty části, které by mohly způsobit menší akceschopnost prokuratury při reakci na trestné činy. A to je to, co zajímá nás taky, aby se nevyprázdnily ty trestné činy, aby vlastně se z toho trestního stíhání nevyvlekli lidi, kteří by měli být potrestáni. A jak víme, tak se trestá vždycky podle mírnější právní úpravy. To znamená, že bylo důležité, aby ten zákon nepřišel do účinnosti. No, to ešte uvidíme, v akej forme teda účinný bude, lebo ústavný súd tiež nemusí vlastne celý ho poslať do koša, ale bude posudzovať podrobnejšie a uvidíme, v akej forme bude platiť. Vy ste teraz povedali, že vlastne ten moment, keď Európska komisia sa má k tomu vyjadriť, je ten, keď to nadobudne účinnosť ako celok, čiže to zrejme ešte v rovine mesiacov, kedy zistíme, že v akej podobe to nadobudne účinnosť. No a v tom bode, čo hrozí vlastne? Lebo tu sa hovorilo o hrozbe nejakých sankcií zo strany Európskej komisie. Sice všetci hovoria, že od toho sme ešte ďaleko, ale čo má vlastne Európska komisia v rukách? Aké nástroje akoby mohla zasiahnuť, keď sa vám teda nebude páčiť tá konečná forma toho trestného zákona? Vy teď vidíte v praxi, že jedním z našich nástrojem je takzvaný dialog. Že spolu mluvíme a že si píšeme dopisy. A tohle není jenom slovenská situace, my si teď třeba hodně povídáme a píšeme dopisy se Španělskem, ale vrátím se ráda zpátky na Slovensko. V momentu, kdy se schyluje k schválení zákonu, u nichž my víme dopředu, že budou v rozporu s evropskými předpisy, že ty zákony způsobí nižší stíhání trestných činů na evropských penězích. No tak zkrátka dopředu, jak si varujeme, žádáme nějakou nápravu, ale ta oficiální práce, tam, kde máme opravdu to razítko v ruce, je, když je zákon schválen, na to vy se ptáte, což nevíme, kdy nastane, tak potom jsou vlastně takové tři fáze vývoje. V momentu, kdy my a naši právníci zjistí, ano, ten zákon je v rozporu s evropskými předpisy. V tomto případě nebude dost chránit evropské finance. Tak můžeme, nebo musíme spíš, komise má povinnost napsat právní názor tomu státu, ten dostane 2 měsíce na odpověď, někdy je to jenom měsíc. Když nám odpoví nedostatečně, tak můžeme znova napsat dopis a když tohle všechno jaksi proběhne bez nápravy na straně toho státu, tak můžeme ten stát dát k Evropskému soudu. A soud už ukázal, že umí rozhodnout docela rychle a docela tvrdě, takže třeba za různé velmi škodlivé justiční reformy dostalo Polsko před 2 lety pokutu ve výši 1 000 000 euro denně. Je to opravdu drahý špás, když potom ten Evropský soud rozhodne. A zároveň, a nechci mluvit moc dlouho, ale zároveň vy byste se možná dál ptal na možné rychlejší finanční sankce. Tak ano, my jsme teď vybaveni možností pozastavit financování z kohezních fondů nebo z plánu obnovy, protože i tady máme za podmínku, že musí fungovat princip právního státu, a to zejména ochrana evropských peněz. Takže ty nástroje tady jsou a my je neváháme použít, což jsme ukázali už v minulosti v řadě členských států. Momentálne na Slovensku bola diskusia práve o pláne obnovy, že teda nedošlo k nejakej platbe, ku ktorej už údajne prísť malo. Komunikoval to náš minister zodpovedný za plán obnovy, pán Kmet, že to je bežný proces, kedy sa vysvetľujú nejaké veci, kedy vlastne Európska komisia chce, aby sme niečo niekde doladili, niečo niekde dovysvetlila, že keď sa to vysvetlí, tak bez problémov tie peniaze prídu. Má pravdu? Alebo už pri tejto platbe z plánu obnovy vlastne prichádza k tomu pozastavovaniu aj z toho dôvodu, že napríklad nemusí byť, teda dostatočne nemusia byť chránené tie európske peniaze?
Tak já bych zase tak lehký spánek neměla být na straně pana ministra. A já si pamatuju sama, když jsem byla ministryně pro evropské fondy, tak nám Brusel zmrazil peníze, protože nám nefungoval kontrolní systém. A bylo to několik měsíců komunikací a vysvětlování. Takže já nebudu předjímat, co se stane s plánem obnovy. Každopádně to, co teď komise dělá, je, že si bere seznam podmínek, které mělo Slovensko, když plán obnovy byl schválen. A jedeme bod po bodu, jestli ty podmínky jsou naplněny. Takže je to taková jako právně technická práce. A znova říkám, já nechci předjímat, jaké bude rozhodnutí, ale ty podmínky jsou dány. Plán obnovy je dohoda mezi komisí a členským státem a ty podmínky se musí plnit. Na Slovensku sa diskutuje aj o tom, alebo teda hovorí to vláda, že to opozícia údajne žaluje v Bruseli, že čo na Slovensku je zle, obviňuje vlastne opozíciu z toho, že opozícia sa snaží nám zastaviť eurofondy. Je to tak? Potrebujete slovenskú opozíciu na to, alebo Európska komisia vidí tieto veci aj sama? Odpovím obecně, my nepotřebujeme opozici z žádného členského státu, aby nám referovala nebo žalovala. My máme svoje zdroje informací, máme svoje kritéria, máme svoje analýzy. Na to vůbec nepotřebujeme být součástí politického boje, který probíhá v každé členské zemi. Rozumím. Tak ďalšia téma, pani Jourová. Sledovali ste možno aj sériu vyjadrení, ktoré mal Robert Fico o Ukrajine a Rusku, na ktoré opakovane reagoval napríklad aj český premiér pán Fiala, aj polský premiér Donald Tusk. Tak začníme jedným z nich. Robert Fico označil to parížske stretnutie z minulého týždňa za militaristické. Hovoril o tom, že sa tam hovorilo len o dodávaní zbraní, ale nie o hľadaní mieru. To je vlastne tá jeho formulácia. Čo si o tom myslíte? Já musím předeslat, že všichni chceme mír, to je naprosto zřejmé, ale nechceme takový mír, který by znamenal kapitulaci Ukrajiny. Tak slabí nejsme. A Ukrajina ukazuje dennodenně, že je ochotná umírat pro svobodu své země a my máme morální povinností pomáhat. Každý, kdo se snaží oslabit pomoc Ukrajině, i třeba prohlášeními, tak v zásadě napomáhá Kremlu, ať je to vědomé či nevědomé. Věřím tomu, že pan Fico dobře ví, co dělá. Já chci říct jednu věc. My v Evropské unii jsme zvyklí na různé postoje členských států a premiérů a ministrů, na různé věci, které řeší Unie. Tisíce různých připomínek, tisíce různých názorů, kritik, to je vyjednávání, to je hledání kompromisu. U války na Ukrajině je to úplně jiná historická kapitola. Tady my teď potřebujeme, aby to bylo jeden za všechny a všichni za jednoho. A každý, kdo šíří ruskou propagandu, například tím, že říká, že Ukrajinci začali válku, tak vlastně znamená, že zrazuje svoje spojence v Evropské unii. A tady bych řekla, že právě prohlášení pana premiéra Fica v posledních dnech, když pominu to, že má právo na názory a na obhajobu nějakých postojů, tak některá prohlášení dávají tušit, že pomáhají Kremlu, a pomáhají kremelské propagandě, která je velmi silně zainvestovaná, aby ovlivňovala veřejné mínění v Evropské unii. Na Slovensku vidíme data, která ukazují, že se to poměrně daří. Takže pro mě to je vlastně napomáhání zločineckému režimu, který je jednoznačně namířen proti našim společným zájmům. Putin je největší bezpečnostní riziko pro Evropany od druhé světové války.
Vy ste to povedali tak diplomaticky, že dávajú tušiť, ale je podľa mňa celkom jasné, že Robert Fico často on opakuje tú ruskú propagandu, nie že napomáha, ale on vlastne presne replikuje niekoľko dôkazov. Tu mám, že keď rozpráva, že Slovania sa zabíjajú navzájom a Západ to podporuje. To je citát z prejavu Roberta Fica, alebo tak hovorí... Tak môžu sa opraviť, áno, nech sa dávajú páči. Tušiť, bych možná opravila. Ano, pan Fico svými výroky pomáha Kremlu. Rozumiem, ďakujem, tak vám to teda nebudem ďalej dokazovať. Tak, čo s tým? Aj tu má Európska komisia možno nejaký iný nástroj ako dialog? Alebo je to práve ten dialog, že teraz hovoríte vlastne aj k občanom Slovenskej republiky? Budete nejakým spôsobom komunikovať aj s Robertom Ficom, že teda pán český premiér Fiala to už urobil, ale nezdá sa, že by to padlo na úrodnú pôdu, dokonca Robert Fico ešte v tom pritvrdzuje, tak čo je z tohto nejaké východisko? A teď vám zazdám trošku suchou odpověď, ale já mluvím za komisi a komise má ten úkol, který jsem popsala předtím. Když nemá stát soulad v právu, musíme konat, můžeme navrhnout pokutu a tak dále. Tohle je výsostně politická věc. A tady já bych očekávala silnější reakci ze strany lídrů, tak jak to předvedl pan Tusk v Praze, když reagoval naprosto zřetelně, jak už taky pan Tusk reagoval na pana Orbána, když se scházel poslední summit. Já bych očekávala větší jaksi vyjádření nespokojenosti a nedůvěry ze strany politických lídrů evropských zemí. Tohle není pro komisi. Já musím říct, že když se podíváme na to, jak jsou nastavena pravidla v Evropské unii, v zásadě naše základní pravidla, což jsou základní smlouvy, nepočítala s tímto typem zrady základních zájmů Evropské unie a evropských občanů. My na to vlastně nejsme připraveni a proto já musím odkázat na sílu diplomacie, sílu společné komunikace mezi lídry, protože je to opravdu velký rozdíl, když sedí kolem stolu lidi, kteří prosazují stejný existenční a bezpečnostní zájem a mají k sobě plnou důvěru, nebo když u toho stolu sedí lidi, kteří vlastně vykazují známky toho, že hrají s nepřítelem. Tohle by si měli lídři vyříkávat na každém setkání, ať už je to bilaterální setkání nebo společné během summitu. Rozumím. Tak dotkneme sa ešte občianskej spoločnosti, pretože to máte vlastne vo vašej agende ako eurokomisárky. A tu na Slovensku sa tak retoricky hovorí zo strany vlády voči občianskej spoločnosti veľa rôznych vecí. Sme počuli zahraniční agenti a množstvo iných vecí, ktoré sú nám už známe z iných autoritárskych režimov. Kde je ten rozdiel, alebo kde je tá hranica? Že tá retorika sama o sebe stačí ako problém, alebo možno Európska komisia, ako ste pred chvíľou naznačili, je tu na to, aby sledovala tie už reálne skutky. Čo by musel byť ten skutok voči občianskej spoločnosti, aby Európska komisia nejakým spôsobom zasiahla? Pamatuju si, že otázka zněla na skutok, ale nejdřív vám možná řeknu, jak vidím ten kontext pro, řekněme, útoky nebo zužování prostoru pro občanskou společnost. Použiju metaforu. Když vstoupím do restaurace, která experimentuje s autoritářskými recepty, tak dostanete menu, dostanete jídelníček. A na tom jídelníčku jsou zakázané ingredience, které je potřeba buď to nějakým způsobem ovládnout, a nebo odstranit. Na tom jídelníčku máme justici a prokuraturu, nezávislá média, veřejnoprávní média, občanskou společnost, takzvaně nevládky, akademické svobody a profesionální státní správu, kterou je potřeba si jaksi vychovat, aby vařila to, co my potřebujeme. Je ta metafora dost jasná? Myslím si, že to, co sledujeme v některých státech i Evropské unie, kde ten vítěz bere vše, nebo si myslí, že bere vše po volbách, tak vidíme vlastně
fungování tady toho jídelníčku. Ještě tam máme menšiny. Menšiny, které mohou mít rasový nebo sexuální charakter. No a ten skutek ze strany komise na zužování prostoru pro občanskou společnost může být zase například řízení pro porušení evropského práva. Tohle už se stalo ve vazbě na některé kroky Viktora Orbána, když jsme spustili řízení proti jeho zákonu, kterému dal přídomek Stop Soros, takže to je řízení, které už skončilo u soudu, který komise vyhrála. Takže my máme možnost spustit řízení pro, v takovýchto situacích, protože neziskové organizace vlastně fungují jako aktéři na společném trhu, i když to je jako vlastně neekonomický sektor, ale my máme pravidla pro společný trh a pro svobodu fungování entit nebo společností a tady komise jednat může. Ale já jsem zatím neviděla zákon, který by na Slovensku šel tímto směrem. Veď práve toho, prepáčte, na to som sa pýtal, že čo by musel byť taký zákon? Museli by, ja neviem, ako poznáme z Ruska, z podobných režimov, že musia byť povinne označované za zahraničných agentov tie mimovládky, alebo stačí, keď sa im napríklad škrtajú peniaze, lebo to už, kde tu vidíme, že na konkrétnych jednotlivých rezortoch sa jednoducho škrtlo financovanie mimovládnych organizácií a povedalo sa, nepôjde to na úvodzovkách LGBTI propagandu, ale pôjde to na opravu nejakej strechy, nejakej budovy. Na škrtání peněz reagovat nemůžeme. Můžeme reagovat na nějaké manipulace s evropskými fondy, kdy jsou třeba nějak zmanipulované výběry projektů. To ano, to můžeme. Ale to znova říkám, já nevím, že by se to dělo. Pokud budeme mít nějaké stížnosti tohoto typu, tak se samozřejmě tím budeme zabývat. Znova opakuji, týká se to evropských peněz, kde se můžeme my dívat do těch systémů. No ale vy jste si odpověděl sám, no tak jak si z Ruska nám přicházejí různé neblahé inspirace a ten ruský zákon na potírání nepřátel státu je věc, která sloužila jako inspirace například v Gruzii, ale myslím, že velice blízko tomu je takzvaný zákon o suverenitě státu, anglicky sovereignty law, který byl přijat v Maďarsku a který teď právě je předmětem řízení ze strany komise. Protože takovéto zásahy na základě zákona mohou zásadním způsobem omezit fungování občanské společnosti, protože mají zastrašující charakter, stigmatizují, mohou vést k vyhladovění ze strany prostě financování. Tohle to jsou zákony, s kterými bychom si neměli zahrávat. Občanská společnost je naprosto zásadní pro demokracii a neziskovky dělají velice záslužnou práci, zejména v sociální oblasti, v mnohém ohledu i suplují stát v řadě služeb. Já si myslím, že každý stát by se měl spíš starat o to, aby občanská společnost měla prostor a vzkvétala, než aby ji potírala jako nepřátele státu. Dotkli ste sa aj médií. Tu máme nedávny výrok poslanca za Smer a dokonca šéfa poradcov na úrade vlády, pána Erika Kaliňáka, ktorý povedal doslova na výročie vraždy Jána Kuciaka, že Smer je vo vojne s novinármi. Takých výrokov je viacero. Pán Kaliňák dokonca šiel osobne obťažovať vo večerných hodinách novinára na ulici. Vidíme, že v pláne, alebo teda v programovom vyhlásení vlády je rozdelenie RTVS, kde sa vyjadrujú jednotliví koaliční politici, že chcú v podstate nie verejnoprávne, ale štátne médiá. Hovorí sa tu o nejakej štátnej akciovke, kde by vlastne priamo politici si mohli dosadiť do tých novovytvorených štátnych médií svojich nominantov. Dá sa nejakým spôsobom zasiahnuť zo strany Európskej komisie aj na tomto poli, alebo je to čisto vnútroštátna záležitosť, kde vlastne nemáte nejaké možnosti? Právne vzato je to zatím vec státu, protože ešte nevyšel do účinnosti zákon o svobode médií, ktorý som navrhla práve kvôli
takovýmto tendencím, kvůli tomuto typu problému. Já musím říct, že omezování přístupu médiím k informacím je velmi problematické. Ale ohrožování práce novinářů i hrozením různými útoky, já zrovna čtu tady článek novináři, které loví Ficovi vlci, no tak to je naprosto skandální. A já to považuji za něco, co se vůbec neslučuje s moderním typem evropské demokracie. Že by nějaká takováhle bojůvka, ještě notabene zřejmě placená z peněz daňových poplatníků, fyzicky útočila na novináře. No pojďme si to pomenovat natvrdo, jestli tohle je pravda, tak se skutečně na Slovensku dějí věci, které jsou skandální. Zároveň se v některých členských státech děje to, že se justice, soudy zneužívají právě k umlčování novinářů. A jak jsem řekla na začátku, my zatím nemáme ten zákon o svobodě médií plně v účinnosti, ale dali jsme doporučení členským státům, aby spíše chránili novináře, aby to, že na ně nebudou útočit, je absolutní minimum. A v zemi, která zažila otřes vraždu novináře a která vlastně celá léta po vraždě Jana Kuciaka byla podporovatelem tady těch iniciativ, abychom udělali víc pro ochranu novinářů, tak v takové zemi teď vidíme tento vývoj, je to opravdu velmi varovné a já nemohu momentálně dělat nic, než takhle otevřeně varovat před takovýmto vývojem, protože mimochodem, jestli chce tato vláda mít dobrou reputaci pro komunikaci a spolupráci se zahraničím, s evropskými zeměmi nebo se Spojenými státy, tak si myslím, že tohle bude hodně stěžovat situaci, protože útoky na novináře patří k nejtěžším reputačním kaňkám, které mohou státy mít. Demokratické státy. Ešte by som vás rád požiadal o to, aby ste to nejakým spôsobom uzavreli alebo zo všeobecne. Že teda vymenovali sme si tu niekoľko problémov od právneho štátu cez tie vyjadrenia vlastne na Ukrajine, na smerom na Ukrajinu, občianska spoločnosť, médiá a tak ďalej. Kam podľa vás Slovensko smeruje po voľbách, ktoré sme tu mali v septembri a ktoré nám zmenili vládu? Tak vidíme některé metody, které byly převzaty právě z metod Viktora Orbána. Mimochodem, teď máme i data, která ukazují, že Viktor Orbán, tady mám nějaký průzkum, že vlastně i platil zase z peněz daňových poplatníků kampaně, které měly na Slovensku ovlivňovat volby. To by mi teda taky nebylo jedno, kdybych byla premiérem země a viděla, že mi sousední premiér tímhle způsobem zasahuje do volebního klání. Ale kam Slovensko směřuje? No jsou tady tyhle konkrétní případy, kdy Slovensko oslabuje demokratické pojistky a já bych si velice přála, kdyby se tak nedělo a kdyby se ten trend zastavil. Je to v rukou slovenských politiků, je to v rukou slovenských voličů. Já reprezentuji komisi, která do toho politicky nemůže a nemá zasahovat, ale to snad není nic proti něčemu, když řeknu, že i jako občanku České republiky to do značné míry zneklidňuje. Já bych ráda chodila do slovenských restaurací a dostala skvělé halušky a další skvělé pokrmy a ne jídelníček plný velmi nestravitelných ingrediencí. Rozumím. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Majte sa v Bruseli. Ďakujem vám. Mejte sa. Nashledanou.